Můkerne! Tak funguje jako, no já chci jenom dělat tady trestný čin a prostě to tady budeme mít. Je? Jaký smysl? Prostě dáš, a teď šumí. Prostě dáš s tím, dělat přípět, tak se drží na stanici. Štifu se u toho. A jak stačilo to za doby, co jsem byl já? No, tak uvidíme, co se dá dělat. Je takové zry, kulam zebu. Výborečně. A byl ještě, tak to, pustí domů? Ne. Vole, víš co? Pozval si ještě dát bratry. Tenkrát si dělali na to, jste se smáli, ne? To bylo tady nutné. Tak je dělám na much. Tak stála práci. A co ty lekrocala? Co? Můžeš mi zapálit? Máš dělat. Ale potom, víš co? Potom už bude ticho za chvilku, víš co? A pačat? No? Víš co, já jsem si ho měl stýká denně. No, za to mi není. Ale bolí mě zuby. Pičikové. Ale já se dívám tomu.